Skvělá muzika, divadlo, dobré jídlo i pití, nespočet atrakcí pro děti. Takové bylo letošní třebežské posvícení, které se tradičně uskutečnilo v prostorách před sportovní halou Třebež. Akci každoročně pořádá Komise místní samosprávy Třebež s dalšími subjekty. Hlavně jsme chtěli pozvat malé děti, protože buďme upřímní, za dětmi přijdou nejen tatínek s maminkou, ale i obě babičky a dědečkové, a tak jsme si trošku rafinovaně zajistili účast lidí. Takže tady vystupovala mateřská škola Třebež, oddíl nejmenších dětí, rodičů a dětí z tělovýchovné jednoty Sokol Třebež. A ještě budou vystupovat děti z Červánku, to jsou ty malí zpěváčkové, které máme všichni v Hradci rádi. Bohatý program byl určen jak pro malé, tak dospělé návštěvníky. Hrálo se například loutkové divadlo. Posvícení patří dobré jídlo i pití a toho bylo v Třebši dostatek. Akce měla i charitativní rozměr. My jsme teda dobrotety a smyslem toho projektu je pomáhat nedonošeným miminkům v Hradci Králové. Jsme nezisková organizace a všechno jsme to dobrovolnice, takže co vyrobíme, seženeme nějaké korunky, tak vždycky to, co nemocnice potřebuje pro miminka, tak se snažíme splnit, vyrobit nebo nakoupit a potom to teda předáváme. Předali jsme, teď budeme dneska teda předávat tady na akci neobek deky do inkubátorů, už jsme předali přehozy na inkubátory a snažíme se dál pomáhat, co je potřeba, aby teda ty miminka v Hradci Králové to měly tady jednodušší a bylo jim prostě líp. No. Třebežské posvícení se letos uskutečnilo již po deváté a organizátoři už teď přemýšlejí, čím překvapí návštěvníky na jubilejním 10. ročníku.